Ahoj všichni! Toto je tvůj filmový klub. Dnes jsem pro vás připravil seznam málo známých a nedoceněných filmů, které rozhodně stojí za to vidět a od kterých se nebudete moci odtrhnout. Jsme zvyklí na trháky a kultovní filmy, ale ve světě kinematografie existuje mnoho skrytých pokladů, které často zůstávají bez povšimnutí. Pokud hledáte něco nového a neobvyklého na večerní sledování, jste na správném místě. Ale než začneme, jako vždy vás požádám o like, komentář a odběr. Děkuji! Tom Hardy je úžasný herec a film Žlok je z roku 2014 je toho skvělým důkazem. Ve filmu natočeném během 6 dnů tráví téměř celý čas ve svém autě, kde vede telefonické rozhovory se svými dětmi, manželkou, šéfem a dokonce i se svým imaginárním otcem, který prý sedí na zadním sedadle. Během této cesty se mu rozpadá život. Hardy s telefonem v prázdném autě předvedl jedno ze svých nejlepších hereckých výkonů. Není to jen film o cestě, ale příběh o odpovědnosti a volbě, která všechno změní. Druzí Peanut Butter Falcon. Všichni máme rádi příběhy o nečekaném pravém přátelství a Peanut Butter Falcon je přesně takovým příběhem a ještě mnohem víc. Ale slyšeli jste o tomto filmu? Pravděpodobně ne a proto se dostal na tento seznam. V centru děje je mladý muž s Downovým syndromem, který byl nucen žít v domově důchodců, nakonec uteče, aby si splnil svůj sen stát se profesionálním wrestlerem. Na cestě potkává rybáře, který prochází těžkým obdobím a společně se vydávají na cestu přes jižní státy USA. Tento film není jen o přátelství, ale i o sebepoznání, přijetí a překonávání překážek. Třetí svalou. Tento psychologický thriller vás určitě donutí přemýšlet o něm ještě dlouho poté, co uběhne jeho 94 minut. Hunter, mladá žena v domácnosti, na první pohled má dokonalý život, bohatý manžel Richie, stylový dům, elegantní šaty a konečně dlouho očekávané těhotenství. Ale s příchodem těhotenství začne Hunter cítit nevysvětlitelnou touhu polikat nepoživatelné předměty. Co s Hunter a jejím dítětem stane, když se její život stává stále nebezpečnějším a nekontrolovatelným? Dirty Hunt for the Wilder People. To je originální dobrodružná komedie z prvky dramatu od známého režiséra Taiki Waititiho. Film vypráví o problémovém teenagerovi jménem Ricky Baker, kterého úřady svěří do péče staršího manželského páru Barry a Hetsa, žijící na venkově. Po náhlé smrti Barry se situace mění a Ricky utíká do lesa. Hetsa nemá na výběr a vydává se za ním. Páté damany. Sleduje finanční trh a rychle chápe vývoj různých ekonomických sektorů. Když si všimne společnosti GameStop, která má stabilní zisky, ale její akcie klesly, vidí v ní potenciál růstu. Díky podpoře a následovníkům, kteří začínají investovat, KTH a jeho tým vyzývají velké hedgeové fondy Ameriky a mění pravidla hry na finančním trhu. Děkuji, že jste dokoukali toto video až do konce. Doufám, že jste v této kolekci málo známých filmů našli něco, co vás zaujalo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napsat komentář a odebírat kanál, abyste nepřišli o další videa. Klikněte také na zvoneček, abyste dostávali upozornění na nové příspěvky. Který z těchto filmů si plánujete pustit? Napište mi to do komentářů. Uvidíme se příště a přeji vám příjemné sledování.